Přeji vám dobrý večer všem. Jsem rád, že jste dorazili na dnešní večerní univerzitu. Mé jméno je Jarda Schindler a těmi následujícími chvílemi vás budu provázet. Dnešní večer bych zaměřil na v podstatě dva příklady, jak ve školní praxi z pohledu učitele využít formuláře. Asi mi dáte za pravdu, že existuje spoustu různých nástrojů, ve kterých lze dělat různé testy a tak dále. A mnohdy ty nástroje trpí aspoň z mého pohledu tím, že jsou příliš komplikované, složité, vytváření těch testů je mnohdy mnohem složitější, než potom vlastně je ten výsledný efekt. To, co bych vám dnes večer rád ukázal, je aplikace, která je součástí Office 365 Education, tedy cloudových služeb, které jsou určeny pro školní uživatele, pro školy. A součástí je tedy aplikace, která se jmenuje Forms, nebo česky chcete-li formuláře. Je to aplikace, která vám umožňuje velice rychle vytvářet různé formuláře a využít je ve své denní školní praxi. Ať už pro testování třeba žáků, zjišťování rychlé zpětné vazby na konci hodiny, nebo je můžete samozřejmě využít v té denní školní praxi z pohledu řízení té školy, to znamená, potřebujete třeba od rodičů vyzvědět nějakou informaci, nebo chcete udělat průzkum mezi žáky, případně využít pro třeba zaměstnance, aby vám odevzdali nebo sdělili nějaké informace, které potřebujete třeba do různých statistik a tak dále. Čili těch možností, jak aplikaci Forms využít, je samozřejmě nespočet. Já bych dnešní večerní univerzitu rozdělil na dvě části, pořád se budeme bavit o Formsech, ale aby to nebylo jenom takové, podívejte se vlevo nahoře, vpravo nahoře se nachází tlačítko, ikonka, tak jsem připravil takové dva příklady, ve kterých si ukážeme prakticky, jak ty Formsy vlastně fungují. Ten první příklad bude to, co může být teď třeba aktuální, a to je přihláška na lyžařský kurz. Čili ukážeme si, jak pomocí Formsů udělat přihlášku na lyžařský kurz pro vaše žáky. A zároveň si uděláme druhý příklad. A to bude ukázka nějakého, řekněme, rychlého testu, abyste viděli, že se dá i pro tu školní praxi využít ty form, že se dají ty formy využít i pro tu školní praxi. Pustíme se tedy do toho. Já nazdílím obrazovku, jenom vás poprosím zase, jestli byste mi mohli do chatu dát informaci o tom, že obrazovku sdílenou vidíte. Tak už byste ji měli vidět. Skvěle. Tak, aplikace Forms je standardní součástí Office 365 Education, tedy Office 365 pro školy, jako jedna ze služeb. Když se tedy přihlásíte do vašeho prostředí Office 365 Education, tak máte před sebou nabídku všech možných služeb a jedna z nich jsou Formsy, tedy formuláře. Takovéhle F-ko na zeleném poli a když spustíte tuhletu službu, přepnete se do okna, které vypadá takto. Já už tady nějaké testy mám připraveny, to jsou nějaké ukázky či zkoušky, které jsem dělal předtím, ale pro nás je nejzajímavější asi tlačítko plus vytvořit nový test, nový formulář. Prostředí vytváření formulářů v aplikaci Forms je velmi jednoduché. Vývojáři dbali na to, aby to prostředí nebylo nijak komplikované pro toho uživatele, tedy aby zvládl vytvořit formulář i uživatel, který běžně používá operační systém a běžným způsobem pracuje v aplikacích Office třeba. Tedy aby to nebylo pro něj nějaká činnost, nad kterou stráví obrovský čas, ale aby to bylo zkrátka dobře velice rychlé, intuitivní a jednoduché. Tak, můžeme tady dát nějaký formulář. Já jsem říkal, že první příklad bude registrace nebo přihláška na lyžařský kurz. Takže přihláška na lyžařský
kurz. A napíšeme tady nějaký popis, přihláška pro žáky šestých, sedmých, osmých, osmých a devátých ročníků na lyžařský kurz, který se bude konat od 13.2.2017 až do 22.2017 v Peci pod Sněžkou v Jindřichův. Jak vidíte, můžeme našemu formuláři dát nějaký nadpis, můžeme mu dát nějaký popis. Dokonce je tady tlačítko, které umožňuje vložit obrázek, já ho využiji a zkusím tedy vložit obrázek. Obrázky můžete vkládat buď to tím, že nahrajete z vašeho počítače, takže já tady mám někde na ploše už složku, ve které jsem si připravil obrázek, nebo můžete obrázek přidat ze své složky ve OneDriveu. To znamená, máte-li OneDrive svůj, tak lze ten obrázek i uložit nebo vložit ze složky, kterou už máte v online prostředí. Takže to je nadpis toho formuláře. Následuje přidání nějakých otázek. Tak na co se budeme těch uživatelů ptát? Budeme se jich ptát na několik věcí. První, co určitě budeme od uživatele chtít vědět, je třeba z jakého města bude požadovat dopravu. To znamená z jakého města požadujete dopravu. Ne, že bychom dělali žákům pomyšlení, ale dejme tomu, aby tady byla vidět odpověď. Odpověď může být jednořádková, nebo může být dokonce dlouhá, to znamená, povolíme tomu uživateli i několik vět, které může oddělovat enterem. Zároveň je tady tlačítko, které říká, zda tato otázka je povinná či nepovinná. Čili pokud ji nevyplní žák, nic se neděje, pokud ji vyplní ten respondent, pak samozřejmě budeme chtít, aby ji vyplnil, tak zaškrtneme povinné. Já nechám nepovinnou otázku. Další budeme se určitě ptát, jakou výzbroj bude mít sebou. To znamená, jakou budete mít s sebou výzbroj. No a tady už nás zajímají možnosti, proto jsem zvolil také tento typ otázky, protože já řeknu, jestli pojede tedy lyže, nebo ten žák bude jezdit na snowboard, nebo přidám ještě třetí možnost, a to je oboje. Tak, tohle už bude povinná otázka, protože u té mě zajímá, jak bude ten žák vlastně jezdit, a podle toho já třeba musím zajistit instruktory. Já udělám variaci na tuhle otázku, abyste viděli, že se tady dá zvolit ještě jiný typ této otázky. Takže teď to bude vypadat, že bude úplně identická, nicméně jakou budete mít výzbroj. A dá se to samozřejmě ještě udělat trochu jinak. A to je tak, že tadyhle zaškrtnu nebo napíšu, že bude mít ten žáček lyže, případně bude mít snowboard. A řeknu, že zvolí více odpovědí. Takže varianta A vybere si A, B, C, D, anebo varianta B zaškrtne lyže, snowboard, nic, anebo obojí dvojí. Takže zase vidíte, že tady je určitá míra variability téhleté otázky a tím zjistíme, co bude vlastně ten žák mít s sebou. Dále by nás určitě zajímalo, jaký lyžař nebo snowboardista ten žák je, to znamená, jakou úroveň toho
lyžaře máme očekávat. No a k tomu může sloužit typ otázky, který se tady v formsech jmenuje hodnocení. Takže já tady dám hodnocení a zkusíme, jaký si lyžař nebo snowboardista hodnoť se. Tak, hodnoť se. Křičníkem rozkaz. Tady bude asi B. Snowboardista. Je to možný. A můžeme zvolit tento typ otázky, kde bude vlastně hodnocení. Tady v tom hodnocení můžeme zvolit, jestli bude 5 nebo 10 hvězdiček třeba v té škále. Můžeme určit, jestli to bude číslo hvězdička, čili jakým způsobem se to bude tvářit pro toho uživatele, tak nechám takto hvězdičky. Pak mě zajímá určitě velice důležitá otázka, kterou mám tady, a to je, jestli třeba ten žák bere léky. Takže mě zajímá, jestli se bude o něj muset třeba paní zdravotnice starat. Takže bereš nějaké léky. No a možnosti budou ano nebo ne. Opět povinná odpověď a logicky ve chvíli, kdy žák odpoví, že ano, tak také budeme chtít, jaké léky bereš, vypiš. Tady budeme chtít dlouhou odpověď, aby žák dal, a máme test skoro připravený. Já jsem tady na závěr toho testu zcela úmyslně dal právě otázku, jestli bere nebo nebere ten žák nějaké léky. Zcela úmyslně, protože vám chci ukázat jednu úžasnou věc, kterou Formsy umí, a to je přizpůsobit ten test podle toho, co ten respondent odpoví. Tedy zcela logicky, já budu požadovat informaci o tom, jaké léky pobírá, pouze v případě, že vyplní, že ano, beru léky. A když vyplní, že ne, tak samozřejmě v pořádku a bude ten test končit a už se nebudu na nic ptát. Jde totiž o to, že ve chvíli, kdy uživatelům neukážete některé možnosti, tak oni je ani zbytečně nevyplní. Velice často se stává, že v tom formuláři vyplní někdo něco, co jste v podstatě ani od něj nechtěli vědět, nebo to nebylo relevantní pro tu jeho třeba odpověď. No a jak se takové větvení tady v tom formuláři vlastně připravuje, jak se dělá? No, dělá se tak, že tady nahoře vpravo vidíte tři tečky. To jsou další možnosti pro formulář a ihle, tadyhle je právě položka, která se jmenuje větvení. Já si na ní ťuknu a tady vidíte jednotlivé otázky. No a u otázky bereš léky, když si ťuknu, tak co se stane, když ano? V případě, že odpoví ten uživatel ano, pak samozřejmě budu chtít znát odpověď na otázku, jaké léky bereš, vypiš. A v případě, že odpoví, že ne, tak ho přesměruji na konec formuláře. To znamená, nebude mě vlastně jiná otázka zajímat. Takže takovýmhle způsobem můžete krásně větvit ten formulář. Já se vrátím opět zpět. A můžeme se podívat, jak to v tom formuláři nebo jak ten formulář bude vlastně vypadat, když si jej uživatelé zobrazí. Výhoda, než se podíváme na ten náhled. Všimněte si, že nikde jsem nedával žádné tlačítko ukládat, uložit, někde něco zapsat. Vpravo nahoře si všimněte malého nenápadného uloženo. Obrovská výhoda téhle technologie je, že vlastně ono se to průběžně ukládá za vás, čili nemusíte o to vůbec starat. A naprosto v pohodě jenom vlastně připravujete ten test a nemusíte se bát, že i kdyby se vám vypnul proud nebo cokoliv by se stalo s tím počítačem, tak v podstatě pořád ten formulář v té rozpracované podobě máte k dispozici.
No a teď už ten slíbený náhled. Podíváme se tedy na náhled. Jak vidíte, takhle bude vypadat ten test nebo ten formulář z pohledu žáků. Dokonce formsy jsou udělány jako responsivní design, to znamená, takhle to bude vypadat na počítačích, tabletech, tedy na počítačích s velkou úhlopříčkou. Ale když by si to žák náhodou chtěl zobrazit na mobilním telefonu, tak i tady se mu ten formulář přizpůsobí a vidíte, jak to bude vypadat na mobilním telefonu. Takže výborná věc. Dokážeme to i přizpůsobit jednotlivým zařízením. Dokonce se tady dá vybrat i motiv. Máme lyžařský kurz, tak tematicky tomu zvolíme i motiv toho formuláře, takže je to přeci jen pro děcka, aby to bylo trošku veselé. Nahoře vpravo tlačítko motiv a tady si můžete vybrat, jak ten formulář bude vypadat. Jsou tady předdefinované motivy, oni budou přibývat postupně a máte tedy možnost ten váš formulář ozvláštnit. No a už se zase můžeme podívat na ten náhled a vidíte, že už rázem ten formulář je veselější. I tematicky zaměřený. Máme tedy připravený formulář. Teď je potřeba formulář dostat do oběhu. To znamená, je nutné, aby respondenti na ten formulář dokázali odpovědět. Tedy je potřeba ho vydistribuovat. K tomu slouží tlačítko poslat formulář v pravé části. Máme hned několik možností, jak ten formulář můžeme vlastně mezi ty respondenty dostat. První je použít odkaz. Když se podíváte, automaticky se vygeneruje odkaz, který vede na tento formulář a když na něj někdo klikne, tak samozřejmě může takový formulář vyplnit, nebo přesměruje se na něj v prohlížeči a může ho vyplnit. Zároveň stejný odkaz můžete, ale tady synátor mě překvapil ze zálohy a zjistil jsem, že umí vylézt na sedačku právě. Můžete stejný odkaz vložit do třeba webové stránky školy a tím nasměrovat ty uživatele třeba na tu přihlášku nebo na nějaký průzkum, který budete dělat například mezi rodiči. Zároveň můžete stejným způsobem přepnout do aplikace pro odesílání pošty. Já tady mám nějakou nastavenou a ten odkaz se vám skopíruje přímo do e-mailu a můžete opět rozeslat pomocí e-mailu jednotlivým uživatelům. To je případ, kdy třeba chcete oslovit svoje žáky ve třídě, pak ten odkaz vezmete a rozešlete hromadný e-mail vašim žákům ve třídě a oni se k tomu odkazu dostanou. Použijete-li formuláře ve výuce, tak je velmi výhodný způsob využít QR kódu. Když ťuknete na položku stáhnout a poslat QR kód, tak se vám tady teď vygeneroval rovnou QR kód, který směřuje na tento formulář. A pak tedy chcete-li třeba na konci své prezentace v PowerPointu mít odkaz na právě formulář, který zjistí rychlou zpětnou vazbu z probírané látky od vašich žáků, tak velmi elegantně můžete tohleto zařadit, ten QR kód, do vaší prezentace. No a ve chvíli, kdy dojdete na příslušný snímek, žákům řeknete, milí žáci, vytáhněte si vaše mobilní telefony, budete je potřebovat, jim zase rozáří očička, protože jejde pan učitel nebo paní učitelka, po nás dokonce chce, abychom měli na lavici mobilní telefon, to se jen tak ve škole nestává. No a jakmile dojdete na příslušný snímek, QR kód, žáci nevydrží napětí, hurá, už si všichni ten QR kód skenují, a v tu chvíli je to nasměruje vlastně na ten formulář a oni budou odpovídat na otázky, které jste pro ně připravili. Je tady i poslední možnost a to je vygenerovaný kód embedded, který můžete začlenit do vaší webové stránky tak, že součástí té webové stránky bude v podstatě náhled na ten formulář a rovnou tam třeba na stránce školy mohou ti uživatelé ten formulář vyplňovat, aniž byste je museli přesměrovávat někam na nějakou stránku s tím formulářem.
To jsou způsoby, jakými můžete ten formulář distribuovat mezi potenciální respondenty, tedy v našem případě mezi zájemce o lyžařský kurz. Co je podstatné, to se skrývá tadyhle v tom sloupečku nebo v téhle té nabídce poslat formulář ve spodní části. To totiž ta spodní část, kdo může vyplnit tento formulář, je velice důležitá, protože v téhle spodní části se rozhoduje o tom, kdo k formuláři bude nebo nebude mít přístup. V případě, že necháte první volbu jenom lidé v naší organizaci a zaznamenat jména respondentů, hodí se to pro případ, kdy chcete vytvářet třeba test pro vaši třídu. A v tu chvíli, když necháte tuto volbu, znamená to, že uživatelé, kteří mají vyplnit ten formulář, musí být součástí vaší organizace, tedy musí mít školní účet vaší školy. A ve chvíli, kdy chtějí vyplnit ten formulář, musí být přihlášení. Fajn je, že takový uživatel, když se přihlásí a vy necháte zaškrtnuté zaznamenávat jména respondentů, tak ho identifikujete v tom formuláři a vlastně již nemusíte zjišťovat, kdo formulář vyplnil. Tedy žáci při testu se nemusí vůbec podepisovat do toho formuláře, protože už budou vlastně podepsáni tím, že se přihlásili ke svému školnímu účtu a pod tímto účtem vyplnili daný formulář. Když necháte jenom zaškrtnuto nebo vybráno lidé v naší organizaci, ale nemáte tamto zaškrtávátko, pak můžete rozeslat ve vaší organizaci formulář, který bude sbírat třeba anonymně odpovědi na nějakou anketní otázku. Přesto ale, abyste docílili toho, že tu anketní otázku může vyplnit jenom oprávněný uživatel vaší školy třeba, tak necháte tu volbu jenom lidé v naší organizaci. Čili ten uživatel se bude muset přihlásit před vyplněním formuláře do školního e-mailu, ale nebude to jeho jméno v těch odpovědích sbíráno. To znamená, nebudete v podstatě vědět, kdo ten formulář vyplnil. No a chcete-li formulář použít zcela veřejně, to je případ, kdy chcete třeba komunikovat s rodiči a v rámci dobrých vztahů mezi vámi a školou chcete od rodičů něco zjistit, pak vyberete tu druhou volbu, kdokoliv, kdo má odkaz. Tedy není nutné, aby se přihlásil a může formulář bez problému vyplnit třeba i rodič bez účtu ve vaší škole. Zároveň ale vy nebudete vědět, kdo formulář vyplňoval. V tom případě doporučuji, abyste tam doplnili nějaké jméno a příjmení do toho formuláře a dali to jako povinné položky, aby vám to tam ti respondenti vyplnili. Nicméně nemůžete zajistit, že to skutečně vyplní podle pravdy. Tak to jsou i možnosti distribuce tohoto formuláře. No a abychom také viděli, co takový formulář v podstatě dělá, tak já jsem tady nastavil teď ten formulář tak, aby jej mohl vyplnit v podstatě kdokoliv a posílám vám do chatu odkaz na ten formulář. Poprosím vás, abyste si vyzkoušeli ten formulář vyplnit. Zároveň uvidíte, a to je to, co mně se na tom velmi líbí, zároveň uvidíte, že u té páté otázky bereš nějaké léky. Když zaškrtnete ano, objeví se vám šestá otázka, jaké léky bereš, vypiš. A když zaškrtnete ne, tak šestá otázka vidět nebude a vy odešlete ten formulář bez té šesté otázky. Takže já vás poprosím, jestli můžete tedy využít toho odkazu a můžete vyplnit ten formulář tak, aby se nám sešly nějaké výsledky a my vlastně viděli, co se v takovém formuláři děje. Mimo jiné už se nějaké výsledky schází, děkuji vám. Tady už vidím, že dva respondenti v podstatě odpověděli. Takže počkáme, až vás bude více a podíváme se, jak vypadají výsledky v těch formulářích. Využiju té chvilky, zatímco vyplňujete, tak kdybyste měli jakýkoliv dotaz, tak určitě napište ho do chatu, v průběhu se k němu dostaneme a otázky se vám pokusím zodpovědět. Kdyby vás cokoliv zajímalo, určitě dejte se. Tak, už máme 7 odpovědí, bez vám. Podíváme se, jak to tedy dopadlo s těmi přihláškami na lyžařský kurz.
Odpovědi máte ve formě takovýchto hezkých souhrnných výsledků, včetně grafů. Takže když si chcete udělat rychlý přehled o tom, jak třeba dlouho trvalo vašim žákům vyplnit takový formulář, kolik jich odpovědělo, jaké byly odpovědi na různé otázky, tak to všechno tady vlastně vidíte v těch přehledných grafech. Zároveň jste si určitě všimli, že se to v průběhu toho překreslilo. To v případě, že dorazily nějaké další odpovědi od vás, tak se to automaticky v podstatě mění. Můžete vidět takovýhle souhrný v podstatě výsledek těch vašich odpovědí. Případně se můžete podívat, což zejména ve škole je samozřejmě potřeba, můžete se podívat na individuální odpovědi jednotlivých žáků. Jelikož jsme teď nabídli ten formulář, nebo já jsem ho nabídl jako anonymní, tak tadyhle v té položce je samý anonym. Logicky, protože vy jste se nepřihlašovali, nemáte účet v té cvičné škole, ve které já jsem vytvořil tenhle ten formulář, takže se ani nemůžete identifikovat. Nicméně, abyste viděli, že skutečně se pak zaznamenávají jména, tak vám to ukážu v tom druhém příkladu. Tam ho vyplním já ten formulář, protože já jsem přihlášený a uvidíte, že mě to identifikuje. Kdyby tedy ti žáci nebo vy jste byli přihlášeni, tak tady já vidím vaše uživatelská jména. Tedy žáci, jak jsem říkal, se nemusí podepisovat. No a pak si vyberu libovolného žáka a každý nebo u každého vidím rovnou odpověď. Čili můžu se samozřejmě probírat jednotlivými testy, tak jak žáci je odevzdali. Zároveň je to také i doklad toho, jak to žák vlastně naklikal, takže vy vidíte, když pak potřebujete s ním třeba ten test probrat a dát mu nějakou zpětnou vazbu o tom, co se mu povedlo, nepovedlo, kde třeba zachyboval, tak máte možnost s ním si pak sednout a promítnout mu ten jeho test, takže vidíte, co přesně tam ten žáček vyplnil nebo co tam odpověděl. Takže to jsou souhrné výsledky anebo individuální. Aby se s těmi výsledky dalo pracovat ještě dále, pak je tady volba, která se jmenuje otevřít v Excelu. Což je výborná věc, protože všechny ty odpovědi, tak jak byly zaznamenány, tak se vám otevřou nebo dokáží uložit ve formě excelovského souboru. A ten excelovský soubor si hned otevřeme. Tak, vidíme, že se nám otevřel. A když se podíváme tady doprava, tak se tady objevilo Microsoft Forms. To je dáno tím, že Microsoft Forms, respektive Excel 2016, identifikuje, že odpovědi v tomhletom excelovském souboru pocházejí z formuláře v Office 365. A ten Excel 2016 má v sobě zabudovaný plugin Microsoft Forms, který se umí dynamicky připojit k tomu formuláři. Takže já tady se přihlásím svým uživatelským jménem a heslem toho účtu, kterým jsem připravil ty formsy. A rázem je můj excelovský sešit propojený s tím formulářem na webu. Dokonce já tu webovou stránku mohu zavřít a stále ten můj excelovský soubor je napojený na ten formulář na tom webu. Já bych vás poprosil někoho, jestli byste mohli znovu vyplnit ten formulář ještě jednou, odkaz je stále v chatu, abyste viděli, že v podstatě, i když nejsem na těch výsledcích, mám otevřený Excel lokálně ve svém počítači, tak abyste viděli, že se tam najednou budou objevovat nové odpovědi, tak jak to budete vyplňovat. Takže poprosím některé z vás, jestli byste mohli vyplnit tedy ještě jednou ten formulář, tak abychom si mohli demonstrovat, že skutečně se online budou načítat data z toho formuláře do Excelu. Tak, vyplnil někdo? Výborně. Všimněte si nové odpovědi 6,
Čili ono mě to informuje, že tady dorazily nějaké nové odpovědi a tady automaticky přibyly nové řádky. Čili máte možnost v podstatě vytvořit formulář z pohledu učitele, rozeslat ty otázky a stáhnout si rovnou, i když bude prázdný v tu chvíli, tak stáhnout si rovnou ten excelovský dokument. Ve chvíli, kdy se do toho pluginu přihlásíte těmi vašimi uživatelskými údaji, pod kterými jste ten formulář vytvořili, tak se automaticky propojí excelovský soubor sešit s tím formulářem a vy pak můžete v poklidu domova sledovat, jak žáci třeba odpovídají, nebo prostě rodiče, jak třeba odpovídají v nějaké anketě. Nemusíte se tedy v pravidelných cyklech vracet na ty stránky těch forumsů a kontrolovat, jestli už někdo někde odpověděl. Tady vidíte, že se dokonce dělá i nějaká historie těch odpovědí, čili v určitých cyklech, časech si automaticky ten plugin sahne a stahne si nové výsledky a tady vidíte, že nejprve bylo 6 odpovědí, teď přibyly další 2 a samozřejmě za chvíli by se nám to opět aktualizovalo a zase bychom viděli nějaké další odpovědi. Čili takovýmhle způsobem se vám ty odpovědi pak dostanou do vašeho Excelu. Co je fajn v případě potom neanonymních uživatelů, je tady sloupeček, ve kterém se objeví uživatelské jméno ve formě vlastně e-mailové adresy, kterou používá pro připojení do vašeho školního systému Office 365. A vy pak tedy můžete případně rovnou tady v tom Excelu mít e-mailovou adresu na toho člověka, na toho žáka třeba, který to vyplnil a rovnou můžete třeba rovnou poslat nějakou reakci na ten jeho test. Jinak tím, že je to v Excelu, tak samozřejmě není problém nad tímto udělat jakýkoliv vzoreček. Takže i když se tady rozhodnu, že si tady dám třeba počet přihlášených a řekl bych, že tady bude funkce count if a vyberu si nějakou oblast, čili já budu třeba tady chtít, já nevím, kolik bude přihlášených třeba z Prahy, jo, bych chtěl vědět, takže jsem si vybral tady nějakou oblast, count if oblast a kritérium, chceme tam mít napsáno Praha, OK, odešleme, něco máme špatně, chcete tu změnu ve vzorci, jsme našli chybu, OK, jeden, jo, počet přihlášených z Prahy. A jak vidíte, tak já vlastně nad tím mohu dělat jakékoliv vzorečky. Já teď schválně tady vyplním ten formulář tak, aby jsme tam měli opět slovo Praha. Budu na lyžích, lyže, snowboard, jsem nejlepší, berete léky, ne, odeslat, odešlu. A tady uvidíme v tom Excelu, že nám přibude odpověď, takže dáme aktualizovat. Je tu druhá Praha a vzoreček je samozřejmě funkční a vidíte, že tady už vidím, že mám 2 přihlášené z Prahy. Takže tímhle si můžu klidně počítat počet těch žáků, který je přihlášený, rozpad třeba chlapci, dívky, pokud to potřebujete sledovat kvůli ubytování logicky a tak dále. Čili těch možností, co pak s tím v tom Excelu můžete vlastně provádět, je bezpočet, čili je tady plná volnost nad tím souborem cokoliv dělat. Výborné je, že ten soubor se dynamicky plní a vlastně vy už tam máte předpřipravené třeba vzorečky a já tady na druhém listu sleduji, co se vlastně v těch odpovědích děje a můžu z toho ty data brát a mohu s nimi nějakým způsobem dále pracovat. Takže tohle to jsou možnosti, které vám nabízí Formsy.
Tak, tady je hned otázka jedna, která určitě je velmi zajímavá. Když přihlášený žák odpoví dvakrát, on může odpovědět dvakrát. Nedá se tady nastavit, že by po odeslání toho testu neměl možnost odpovídat znovu. Má samozřejmě možnost odpovídat znovu a nedá se to nijak zakázat. Zase na druhou stranu vy v tom Excelu uvidíte, že ten žák odpovídal dvakrát a pak samozřejmě logicky berete jeho první odpověď třeba v tom testu, i když po druhé už někde si našel třeba odpovědi a mohl to využít. Že si myslí, že to jako obejde tím, že si odpoví víckrát. Ale určitě některé věci, já to předesílám, pokud jste zvyklí na sofistikované systémy typu learning management systémů, které se ve školách používají, kde jsou opravdu velmi mocné nástroje pro tvorbu třeba testových otázek, které umí míchat otázky, umí je losovat z různé databáze a tak dále. To samozřejmě forum si neumí, ale zaprvé můžeme říct třeba zatím, ale co já vnímám jako pozitivum, jsou vlastně velice jednoduché na to ovládání a mám zkušenost i s těmi sofistikovanými testovými systémy. Tam všude je to o tom, že musím velice pracně tam vytvářet ty testy, připravovat ty sady těch otázek a tak dále, dá to nějakou práci. Kdežto tady to by mělo sloužit k tomu, že potřebuji vytvořit velice rychle, operativně nějaký formulář, který se mi během chviličky sebere do excelovského dokumentu a já s ním potom dál můžu s těmi daty něco dělat. Tadyhle je, že zobrazí všechna nastavení, přijmout konce. Samozřejmě dá se tady nastavit koncové datum, to ano. Dá se náhodně vygenerovat pořadí otázek, to ano. Ale nezakážu, že odpoví dvakrát. Tady to neřeší ty možnosti pro ty odpovědi. Takže pořád to nastavení, samozřejmě ideálně může ten formulář vypršet někdy, můžeme zakázat v podstatě ten formulář, čili když už skončí, nebo ještě ho třeba nechcete zveřejnit, tak odškrtnete tady přijmout odpovědi a vlastně ti uživatelé ho neuvidí ten formulář. Ale jo, takhle, jo, že máte tohleto, děkuji. Povolit jednu odpověď na jednoho člověka, super. Ano, když jsou přihlášení, tak jo, super, bezva. Tak to je třeba věc, které jsem si já nevšiml. Děkuji za upozornění. Čili, jak vidno, více hlav víc ví, bezva. Chceme-li tedy a tedy odpověď na vaši otázku, chceme-li, aby odpověděl pouze jednou a bude registrovaný ten uživatel, pak to lze povolit jenom jednou od jednoho člověka. Takže on si zjistí, jestli už odpovídal. Super. Tak děkuji, tak pan Milička tady přispěl do pléna velmi podstatným způsobem. Díky moc. No, když se podíváme dál, co lze vlastně ještě využít v té školní praxi s těmi formuláři, tak jedna z věcí, která je docela fajn tady u těch formulářů, je, že vy můžete dokonce nechat ten test automaticky v podstatě vyhodnotit. Tedy po odeslání žák dostane okamžitou zpětnou vazbu o tom, co napsal dobře a co napsal špatně. Já si proto vytvořím velmi jednoduchý nový formulář, test z biologie a matematiky, nebo dáme spíš tady z přírodopisu a matematiky. OK. Tak, přidám novou otázku. Vyhodnocování automatické, předesílám, jde u volených odpovědí. To znamená, tam, kde vybíráte z nějakého seznamu. Zkontrolovat volnou, otevřenou odpověď to neumí. Ale umí to samozřejmě tady zadat nějakou otázku. Takže se zeptáme třeba, jaké zvíře je na obrázku.
A budeme tady mít třeba koza. Tady budeme mít třeba medvěd. Přidáme odpověď sop. Přidáme odpověď třeba orel. Tři tečky nám umožní vytvořit kvíz, čili u té otázky mám tři tečky a mohu určit, která z odpovědí je správná. Že já určím tady správnou odpověď. Zároveň mohu přidat odpověď nebo nějakou reakci slovní. Takže skvělé. Je to správně. A tady u těch odpovědí, které budou chybně, tak můžu napsat. Mohu napsat nějaký komentář, který se zobrazí tomu respondentovi v případě, že vybere nějakou chybnou odpověď. Celou otázku můžeme obodovat nějakými body, takže dejme tomu bude za dva body. A já samozřejmě, abyste věděli, jaký je ten obrázek, tak by bylo vhodné ho tam nahrát. Tak já tady použiju ten obrázek. A máme tady ten obrázek, který tu je. Tohle je další z možností, kterou můžete ve vašich testech zužitkovat. To znamená, u odpovědí lze nastavit jejich správné odpovědi a toho zužitkovat potom při kontrole toho testu. Já si dám náhled toho testu, aby jsme viděli, jak to vypadá potom při vlastním testu. A řekněme, že odpovím nějak. Dám odeslat a ve chvíli, kdy je odesláno, tak mi to rovnou řekne, že na tuto otázku jsem odpověděl chybně a ukáže mi, co byla správná odpověď a zároveň mi to dá k tomu nějaký komentář. Když bychom si přidali další otázku, dáme tady volbu a dáme tady určete, co je to za určete, co je co. To dáme takhle. OK. A teď tady dáme obrázek, zase dáme nahrát. A první možnost bude kvadratický výraz, čárka, kvadratická rovnice, čárka, kvadratická funkce. Druhá možnost bude kvadratická funkce, kvadratický výraz, kvadratická rovnice. A takhle bychom mohli pokračovat. Opět, z této otázky uděláme kvíz. První odpověď je ta správná. A tady zase můžeme zvolit nějaký komentář při chybě. Tak to není. Nastuduj si Bělouna, strana 56. No a když se podíváme opět na náhled, tak si jenom budeme demonstrovat. Tady odpovím zase chybně, tady ale se pokusím odpovědět správně. Dáme odeslat a žák opět má k dispozici to, co jsme správně, já jsem chtěl odpovědět chybně, ale se mi to nějak nepovedlo, takže dvakrát jsem odpověděl správně, tak druhý pokus. Tohle bude orel a tohle bude kvadratický výraz, výborně. A teď už vidíme, že takhle to bylo chybně, tohle bylo zelené, takže je to v pořádku. A žák má i hned zpětnou vazbu, včetně tedy nějakého popisu, který vy tam dáte a který samozřejmě on může potom si přečíst. Takže
Dá se to využít i k takovýmhle jednoduchým testům, kde třeba v rámci výuky máte možnost hned vlastně těm žákům, aniž byste to museli vyopravovat, dát nějaké výsledky k dispozici. No a samozřejmě zase jsou tady výsledky, na které se můžete podívat. A mimo jiné, pokud jste si ty otázky obodovali, tak rovnou se vám tady vytvoří nějaké skóre, tedy počet bodů, který si přepíšete do vašich třeba známkových archů a vytvoříte z toho třeba nějakou známku. Nebo to necháte třeba potom na nějakém automatickém přepočtu. No a jak jsem říkal, ve chvíli, kdy ten uživatel je z vaší organizace, je přihlášený a dokáže se přihlásit tedy, tak vy ho dokážete identifikovat a jednotlivé odpovědi toho uživatele máte potom přímo před sebou. No a kdybychom si to stáhli v Excelu, tak stejný případ jako před chvilkou, v Excelu budeme mít tabulku příslušných odpovědí, zároveň se nám ten plugin, který umožňuje synchronizaci, propojí. No a jak jsem říkal, vy tady rovnou máte nejen jméno toho uživatele, ale i jeho e-mailovou adresu, kterou lze využít pak třeba pro případný kontakt s tím uživatelem. Skóre je tady také k dispozici, čili není problém pak z toho rovnou vzít nějaké body a následně v tom Excelu dá s tímto políčkem pracovat. To je zhruba to, co jsem vám dneska chtěl ve večerní univerzitě ukázat. Chtěl jsem vám tedy představit nástroj Forms, formuláře, který umožňuje velice rychle, elegantně vytvářet jednoduché formuláře, ať už tedy formou nějakého testu nebo nějakého dotazníku, který rozesíláte třeba rodičům, abyste od nich něco zjistili. Může ho vytvořit každý, kdo má účet v rámci Office 365. Z pohledu správce, abych ještě naplnil tuto část, z pohledu správce je potřeba přidělit licenci uživatelům právě na Formsy, čili tady se teď nabízí samozřejmě pro učitele ano, pro žáky třeba tuhletu funkcionalitu zakázat, aby nevznikaly mezi žáky nějaké formuláře, které budou kolovat po škole. Když se podíváme tedy do té administrátorské sekce, vyhledáme si nějakého uživatele, ideálně sebe vyhledám, výborně, tak vyberu si uživatele. A když se podívám na jeho licence na produkty, tak v licencích na produkty máme v té licenci, kterou používá Education pro studenty, tak tady někde musí být Forms, tady už ho vidím, čili můžete a nemusíte mu tu licenci dát. Čili ve chvíli, kdy mu ji nedáte, tak samozřejmě on nebude moci ty formuláře vytvářet. Vyplňování samozřejmě se toho netýká, protože vyplňovat formuláře může kdokoliv, kdo má přístup k tomu odkazu a tam se jenom to liší tím, jestli je nebo není z organizace a podobně. Ale jde o to vytváření, čili takhle je potřeba tu licenci těm uživatelům, ať už učitelům nebo žákům, přidělit. V případě, že ji mají k dispozici Formsy, v případě, že nemají, mohou jenom pasivně konzumovat formuláře, které připraví někdo jiný. Takže to jenom, aby bylo ještě učiněno zadost i té administrátorské části, že tedy Formsy se dají takto nastavit. Tolik tedy pro dnešní večerní univerzitu z mé strany. Máte-li jakýkoliv dotaz, určitě zeptejte se. Tak, mimo téma. Po přihlášení... Dobře, tak pane Valento, podíváme se na to, až tedy skončíme. Teď jestli máte ještě nějaké dotazy k Formsům jako takovým.
Pokud dotazy nemáte, tak já bych vám velice rád poděkoval za vaši pozornost. Věřím, že se vám Formsy líbí, že začnete třeba ve své školní praxi využívat. Budu ještě raději, pokud je ukážete třeba vašim kolegům i z jiných předmětů, ne ajťákům. Právě, že tady se cílí i na uživatele, kteří neučí třeba informační technologie. Formsy lze využít v jakémkoliv předmětu. A hlavně díky Formsům a díky třeba použití QR kódu může dostat smysl i nějaké donesené zařízení toho žáka, což bývá zpravidla chytrý mobilní telefon, takže můžete tím pádem toho žáka velmi elegantně do té výuky zatáhnout i tohle zařízení a určitě si u žáků získáte oblibu tím, že nemusí psát třeba písemku na papíře 10-minutovku, ale že ji nacvakají na svém mobilu jenom tím, že si z tabule pípnou QR kód. Takže určitě tohle je velmi zajímavá příležitost, jak zase opodstatněným způsobem do té výuky zatáhnout i technologie, které mají při sobě ti žáci. Ať už máte tedy tablety, notebooky nebo třídu bez tabletu, ale mají ti žáci ten mobilní telefon, vždycky se dají ty Formsy použít. Takže já moc krát děkuji za pozornost, mějte se krásně, přeji vám příjemný večer a děkuji tedy, že jste se účastnili dnešní večerní univerzity. Zároveň bych chtěl anoncovat večerní univerzitu příští, zase se na vás budeme těšit, sledujte na aka.ms/univerzita. Plán těch univerzit a dozvíte se, co bude příští téma na tom odkaze. Zároveň se můžete připojit a budeme velice rádi, že se zúčastníte. Mějte se krásně, příjemný zbytek večera a naschledanou.